Gavunky třeme vejnů. Můžete je třídit jak do jemnolistých rostlin, tak třeba jako já do chemlonu, který imituje rostliny. Vodu používáme vodovodní, čerstvou, bez jakýchkoliv úprav. Vybereme si dospělé ryby, které jsou dobře krmené. Na jednoho samce dávám přibližně 4 samičky, což se mi osvědčilo. Samička poznáme velmi snadno. Má tělo vyšší a červeně lemované. Samička je podlouhá a plná v bříšku. Když jsem dal do tření více samců, tak se spíše než samičkám věnovali sobě navzájem a bojovali o třecí místo. Důležité je, aby chovné ryby měly dostatečný přísun kvalitní potravy a ta, aby neznečišťovala třecí substrát. Ideální jsou živé nítěnky. Gavunci se třou prakticky denodenně. Při pokojové teplotě se malé rybičky líhnou z jiker přibližně po 10 dnech a hned druhý den je krmíme. Každý den, tak jak byly jikry kladeny, se líhne další potěr. Když uvidíme na hladině první vylíhnuté rybičky, tak buď přendáte třecí substrát do jiné čisté nádržky, nebo jako já, přelovíte chovné ryby. Gavunci jsou velmi plodní, takže při intenzivním množení je potřeba mít v záloze několik menších nádržek a rozkrmený půdek tak ve stáří necelého měsíce sévat do větších nádrží, kde musí mít velký prostor k plavání a dobrou filtraci. Mají rádi proud. První krmení musí být co nejjemnější, protože půdek je až abnormálně malý. Já malé rybičky rozkrmuji asi tak týden vaječným žloutkem, uvařeným na tvrdo. Rozetřu žloutek se solí, naředním vodou a takto upravenou směs ve stříkačce uchovávám v lednici. U hladiny jsou vidět malí gavunci s plnými bříšky vaječného žloutku. Jako první krmení lze použít i nálevníky. Protože plůdek se drží jen u hladiny, tak aplikuji krmení na podložku a tou rozptýlím krmení po nádržce. Žloutek po pár minutách klesne ke dnu a proto je nutné se vyhnout zkažené vodě tím, že krmení sežerou šnečci, které tam mám umístěné už dopředu. Malé rybičky ze dna potrubu nepřijímají, proto je nezbytné krmit alespoň 5x denně. Až po týdnu intenzivního krmení začnou malé rybičky přijímat tu nejjemnější živou potravu. Nejvýživnější jsou čerstvě vylíhnuté neúplně žábronožky solné. Na rybičkách je krásně vidět, jak mají nacpaná bříška žábronožkou. Toto jsou 3 týdny staré, ani ne půl centimetrové průsvitné rybičky. Gavunci rostou strašně pomalu. Tady je vidět rozdíl ve velikosti v porovnání s 2měsíčními skaláry. Gavunkům jsou 3,5 měsíce, takže téměř jednou tak staří, ale určitě o polovinu menší. Už se začínají pomalinku vybarvovat, takže tohleto je přesně ta velikost, kdy vám začnou dělat radost svou barvou. Do plné velikosti i při kvalitním krmení dorostou až tak kolem 7. měsíce, a v té době už se jsou schopní se třít. Rostou opravdu velmi pomalu. Nezbývá než popřát mnoho chovatelských úspěchů. Gavůnek je ryba, která je opravdu nádherná a udělá každému chovateli radost.